co si to dovoluješ ty? No ty... Hovado! Jaký hovado? Tak teď je to pravda, jsi normální. Lid, prosím, oba dva. Postavte se, paní navrhovatelko. Uděluji pořádkovou pokutu v hodnotě 5 000 korun vám oběma. Začněte se opravdu chovat slušně, jste v soudní síni. Protože seš k***, nevíš, že takové... Jak já takovýho k***? Postavte se na místa, není možný tohleto. Kde je u tebe k***? Postavte místo, oběma vám uděluji pořádkovou pokutu v hodnotě 5 000 korun. Uklidněte se! To bys nebyl tam, kde jsi. To kde jsem? No já nejsem prd. Výborně, no. Uděluji vám další pořádkovou pokutu v hodnotě 5 000 korun. No, já to jasné, to... nediskutujte se. Vy spolu normálně šu... Pane odpůrce, postavte se. Uděluji vám pořádkovou pokutu, klid. Uděluji vám pořádkovou pokutu v hodnotě 10 000 korun. A při prosím? Promiňte. Takže další pořádková pokuta. Tentokrát v hodnotě 10 000 korun. A tohle říká pořád dokola. To, co říká, je naprostá hovadina. Paní odpůrkyně, postavte se. Já jsem vás už varoval. V tuto chvíli vám uděluji pořádkovou pokutu v hodnotě 2500 korun. Začněte se prosím chovat slušně. Jste v soudní síni, je vám to jasné? Tak. Paní odpůrkyně, postavte se. Já jsem vás opravdu varoval. Několikrát uděluji vám pořádkovou pokutu v hodnotě 2500 korun. Ano? Posaďte se. Moment. Aby se dopravila pouze sem na toto rozsoudní líčení. Pouze motivační poplatek tady slečně. Necháte mě mluvit? Pane odpůrce, já vám uděluji pořádkovou pokutu v hodnotě 20 000 korun za pohrdání soudem. A tutéž pokutu paní svědkyně také vám. Tak to si děláte srandu, ne? Dobrá, pane navrhovateli, postavte se. Uděluji vám pořádkovou pokutu v hodnotě 5 000 korun. Můžu tu pokutu opakovat? Ne, já budu... Do nekonečna, pokud se budete takhle chovat. Já se zlepším. Prácha za všechny prachy, no, to povídám, prosím. Pane navrhovateli, postavte se, uděluji vám opět pořádkovou pokutu v hodnotě 5 000 korun. Takhle se to bude pomalu. Pane navrhovateli, postavte se. Uděluji vám další pořádkovou pokutu v hodnotě 5 000 korun. No tak ale tak jako... Korun, to pane navrhovateli, moment. Uděluji vám pořádkovou pokutu v hodnotě 10 000 korun. Já už budu v pohodě, já už budu hodný. Pane navrhovateli, uděluji vám opět pořádkovou pokutu, tentokrát v hodnotě 10 000 korun. Postavte se všichni tři. Uděluji vám pořádkovou pokutu v hodnotě 5 000 korun. To omlouvám, ale tohle to nešlo jako, protože mu chci prozřít oči. Pánové, postavte se. Oba dva. Uděluji vám oběma pořádkovou pokutu v hodnotě 10 000 korun. Můžete se posadit. Omlouvám se, ale už to nešlo vydržet prostě. Ty si snad děláš prdel. No já jsem to musela udělat. To je neodpustitelný tohleto. Ty jedna. Tak dost! Okamžitě se uklidněte. Uděluji vám pořádkovou pokutu v hodnotě 20 000 korun za pohrdání soudem. Já bych tě tak nakopal do prd. Jo, výborně. Zkus, ty sežereš teplovou gáz, ty vole. Výborně. Takže, pane odpůrce, zůstaňte stát. Já vám tímto uděluji pořádkovou pokutu v hodnotě 5 000 korun. Vy nevíte za co? Mám vám to připomenout. Dejte mu pokutu, pane soudce. To je neuvěřitelné. Vy mě nebudete určovat, pane odpůrce, komu mám dát pokutu. A za to předcházející slovo vám uděluji další pořádkovou pokutu v hodnotě 5 000 korun. Ty se moc nesměje, jo? Však počkej za chvilku, ty. Jo, jo, jo. Tohle jsou tvý prachy, jo? No to se... No tak mě dej. Tak koukej. No to jsi se zbláznil, Magore! Jsi úplný debil, nebo co? Postavte se. Podívej se na to. Sežer si je. Okamžitě se postavte, pane odpůrce. Uděluji vám pořádkovou pokutu v hodnotě 5 000 korun. Příště ta suma bude o něco větší. Pane navrhovateli, vám za ona vulgární slova uděluji taktéž pokutu 5 000 korun. Pánové, pokud se nepřestanete chovat slušně, odročím tohleto jednání. Je vám to jasné? Klidně. Klidně? Postavte se, pane navrhovateli.
Uděluji vám další pokutu v hodnotě 5 000 korun. Ano, posadíte. Děkuji, ctěnej soude. Prosím. No jistě. Pane odpůrce. Jako... Pane odpůrce. No. Moment. Pojď, jo, pojď. Jo, tak postavte se oba dva. Pane odpůrce, postavte se. Uděluji vám, postavte se, pane navrhovateli. Já vám uděluji oběma pokutu 10 000 korun. Ano? Ukojenej. Tak, postavte se, pane navrhovateli. Já vám uděluji oběma pořádkovou pokutu v hodnotě 10 000 korun. Ale... za ovlivňování svědka a křivou výpověď. Já jsem mu nic nedal. Můžete se oba posadit, prosím. Promiňte, já nemám více otázek. Tak já to nejsem. Výborně, takže se postavte, pane navrhovateli. Tady mě máte. No tak... 5, 10, 15, 20, kolik? Pane mandante. Pane navrhovateli, uděluji vám pořádkovou pokutu v hodnotě 10 000 korun. Výborně. Doufám, že se začnete chovat slušně. Posaďte se. Nic nedostal, žádnej byt nic nedostal. Jsi zastraný nýman, který všechno akorát prochlastá a profetuje. Tak dost. Pane svědku, uděluji vám pořádkovou pokutu v hodnotě 5 000 korun. 5 000 korun, slyšel jste dobře. Uklidněte se, paní svědkyně, uklidněte se. Jděte do prd... Prosím? Takže v tom případě, paní svědkyně, vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Začněte se chovat slušně, jste v soudní síni. Postavte se okamžitě, pane odpůrce. Za tohleto gesto vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Já jsem vás napomínal několikrát. Já, co si o sobě myslí? Ježišmarja, postavte se všichni čtyři. Postavte se všichni čtyři. Víš co? Nedal jsem vám slovo. Co ty si o sobě myslíš? Děláš, prosím, něco děláš? Okamžitě se vraťte na místo. Uděluji vám všem pořádkovou pokutu v hodnotě 10 000 korun. Pokud se to bude ještě jednou opakovat, soud odročím. Podívej, jak vypadáš, prosím tě. No, tak se pojď na sebe. Yes. Vyhoď to všechno ven, ať to všichni vidějí. Tak výborně, postavte se. Paní svědkyně, uděluji vám oběma pořádkovou pokutu ve výši 10 000 korun. Pořádku my to máme. Máte na to? Výborně, jak se postavte. Uděluji vám další pořádkovou pokutu v hodnotě 5 000 korun. Posaďte. Ty už nemáš nic. Ale prosím tě, myslíš? Leželo mi to tak nějak na srdci. To chápu všechno, že to máte na srdci, ale vy jste nám od samého začátku lhal, pane odpůrce. A proto jsem nucen vám udělit pořádkovou pokutu ve výši 20 000 korun za křivou výpověď. Ty vole, co to je za keci? To určitě ne, teda. Okamžitě se postavte, pane navrhovateli. Uděluji vám pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Volte laskavě slova, nebo vás nechám vyvést. Postavte se. Musíš ho tak urážet. Pane navrhovateli, uděluji vám druhou pořádkovou pokutu, opět ve výši 5 000 korun. Pokud se to bude opakovat, nechám vás vyvést. Nikdo nechtěl dát úvěr, prosím. Postavte se okamžitě. Tak za tohle slovo vám uděluji další pořádkovou pokutu a tentokrát v hodnotě 10 000 korun. Posaďte se. To se ti to prodraží, co? Ty mě budeš ti normálně jednu vrazím, jako výborně, fakt. Jako... Pane navrhovateli, postavte se. Uděluji vám pořádkovou pokutu v hodnotě 10 000 korun. Tvoje hlava, ta je v prdě, víš? Takže postavte se. Postavte se, paní navrhovatelko, a v tuto chvíli vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Pokud se to bude opakovat, budou se opakovat i pořádkové pokuty. Postavte se, pane odpůrce. Uděluji vám pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Kráva Beata! Výborně, takže se... Šperky za 70 000? Výborně, takže se postavte, paní navrhovatelko. Uděluji vám další pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Šanka zvolní dolní, na tom ale to musí vypadat úplně jinak, ale o tom ty víš prd. Takže se postavte, pane odpůrce. Uděluji vám oběma pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Jako i mě? No ano, mě. Komu asi? Ale nech to nebo potom skočím. Moment, takže to už přestává opravdu legrace. Já vám uděluji oběma
další pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. A přestaňte si navzájem tykat. Víš co, já tě teď vůbec nemusím poslouchat, já klidně půjdu domů. No domů půjdete, ale s pořádnou pokutou, takže já vám v tuto chvíli uděluji pořádkovou pokutu ve výši 10 000 korun. Ještě jednou. 20. Drž hlubarem a potom vyskočím. Postavte se. Teď mě uráží, pane soudče. Uděluji vám další pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Už zase, jo, tak já se zaplatí, on tě furt provokuje. Postavte se. Tak, moment, Vraťte se okamžitě na své místo. Ty už mě neštvi. Je to nějaká ochranka nebo něco? Dělám ochranku, že vyhnesu se zubama já ty. Ochranku uslyšíte za chvilku, protože vám uděluji oběma další pořádkovou pokutu ve výši 10 000 korun. A za co bych mě napad? Já tě ještě napadu 10krát, pak nás kopne do Výborně. Takže já vám uděluji další pořádkovou pokutu ve výši 10 000 korun. A budeme takto pokračovat do nekonečna. Ty uchyláku! Vraťte se okamžitě na svoje místo. Vraťte se okamžitě na svoje místo. Uděluji i vám pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. A uklidněte se všichni tři, prosím. Teď já jsem jí dala život, bezpečí, budoucnost, všechno. Paní svědkyně, uděluji vám pořádkovou pokutu ve výši 10 000 korun a posaďte se, nebo vás nechám vyvést. Tak to si řídíme doma, počkej. 140 tisíc, to Postavte se, okamžitě se postavte, pane navrhovateli. Uděluji vám pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Kočky za A ty mi nechutná, vůbec na to. Říkal jste co, pane navrhovateli? Postavte se. Uděluji vám pořádkovou pokutu ve výši 10 000 korun. Posaďte se. Já s takovýmhle volem nikdy žít nebudu. Volem? Výborně. Varováče, takže, ne? Takže se postavte oba dva. Uděluji vám oběma pořádkovou pokutu ve výši 10 000 korun. Posaďte se. Promiňte, pane soudče, ale to se prostě jinak říct nedalo. No, takže zůstaňte stát. Já vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Přestaňte používat tato slova. Posaďte se. Prostě a krátce musíš... Tak to je, no, takže... Moment. Užel. Pane svědku, tuto chvíli vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 10 000 korun. Tolik? A ty o tom víš? Postavte se, paní navrhovatelko, takže... Paní svědkyně a paní navrhovatelko, vám uděluji oběma pořádkovou pokutu. Co se nedá, ty vole? Co se nedá? No tady to tak on mi řekne, já že vám ho propustili. Uděluji pořádkovou pokutu. Ale ona neví, co v tom je. 5 000 korun. Postavte se, vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun také. Ty jedna, to si děláš srandu, ty jsi takový To si děláte vy snad, legraci, postavte se. Co si to dovolujete? Paní navrhovatelko, já vám tak jako to už nejde. Já vám uděluji další pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Posaďte se. Postavte se okamžitě. Uděluji vám pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Můžu zůstat oblečený. Vůbec nestarý, jako jestli jsem oblečená. Klid, postavte se, paní navrhovatelko, postavte se, paní svědkyně. Oběma vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Posaďte se. Jsi nechutný prase. Dobře, takže se postavte. Já tě rozbiju hobo. Postavte, postavte se. Jsem musela poblajit. Tak, uklidněte se a teď se postavte všichni tři. Uděluji vám všem třem pořádkovou pokutu v hodnotě 5 000 korun. Ano? Tak, ale těch 640 tisíc korun, pane navrhovateli, uděluji vám pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Děkuju a doufám, že dostanu těch 640 tisíc korun, o kterých se tady teď mluví. Pak to nechává doma, aby tam s*** podlahu, prostě krysl za s*** Výborně. Takže vám uděluji další pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Uklidněte se. A kravy, nezlob se na mě, ale ty máš plný skříně úplných s prominutím s*** Dobře. Výborně, já... takže vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 10 tisíc korun. Ano? No vidíš, uklidněte se. Hulvát, no. Toto slovo tady padlo již podruhé. Postavte se, paní odpůrkyně. Vám, paní odpůrkyně, i vám, pane svědku, uděluji pokutu ve výši 5 tisíc korun. Vy jste k***ově dvě. Výborně. Já nejsem žádná k***. Postavte se, vy se také postavte. A uděluji manželskému páru každému 5 000 korun. Ano? Mu říkáš lichvá ty hajzle.
Postavte se. Postavte se. Pane navrhovateli, já jsem vás několikrát varoval. Uděluji vám pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. A jo, vyprovokoval mě. Postavte se. Už to si chtěl podnikání. A už ty říkáš podnikání tomuhle, jo? Moment, postavte se, pane odpůrce, postavte se, pane navrhovateli. Oběma vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun. Tady tohle to snad... Uklidněte se a sedněte se. Parovat, skornu to. Posaďte se. Posaďte se okamžitě. Posaďte se. Pane navrhovateli, postavte se. Uděluji vám pořádkovou pokutu vám oběma. Proč já? Tiše. Ve výši 20 tisíc korun za pohrdání soudem. Ticho buď. Postavte se oba dva. Já vám uděluji opět pořádkovou pokutu ve výši 5 tisíc korun. A těch celých 20 ne, tak ti řeknou, že celkově to stejně stálo za... Postavte se, prosím, paní navrhovatelko. Teď budu už nucen vám udělit pořádkovou pokutu ve výši 5 tisíc korun. Ano? Pěkně jste to do kur... Klid, prosím, klid. Postavte si, prosím tě, postavte se, pane odpůrce. Za tato slova vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Tato slova nebudete používat v této soudní síni. Uděluji vám pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun. Posaďte se. Za to slovo, které jste vyřknul, vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun. Ano? Tak. Takže se postavte, pane navrhovateli, uděluji vám další pořádkovou pokutu. Asi to bude dnes velmi pestré při vašem slovníku. Další pokuta ve výši 5000 korun. Ano, posaďte se, pokračujte. Za mě. Výborně, takže vám uděluji taky další pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun. Výborně, takže já vám uděluji další pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun. Já doufám, že vás to přejde. Postavte se. Budeme takto pokračovat neustále. Uděluji vám další, tedy už třetí, pokud si to pamatuji, pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun. Pane svědku, já vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun. Postavte se, pane odpůrce. Uděluji vám pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun. Chovejte se slušně, prosím. Já vám uděluji druhou pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun. Já doufám, že teď změníte trošičku slovník. Přece jenom. Ty vole, to je snad není možný tohle. Dobrá, postavte se. Už přestává všechno, pane odpůrce, takže vám uděluji třetí pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun. Posaďte se. Víš co, a to tvoje auto si strč do p***, to si radši půjčím od nikoho peníze, aby ti to mohla vrátit. Takže, paní navrhovatelko, uděluji vám pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun. Je vám to jasné? Dobrá, postavte se, pane navrhovateli. Uděluji vám oběma pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Posaďte se. Přijďkým rokem! Postavte se oba dva. Zhovadili kecáš! Postavte se. Uděluji vám další pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Pokud to takhle bude pokračovat, budu pokračovat i já. A musím se vám přiznat, že s velkou chutí. Posaďte se! Krámy se posadí, prosím tě. Jo, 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 jak to jo, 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 nechýbej, ty vole! Okamžitě se vraťte na svoje místo. Na ní, ty... Pomozte, jasno toho nebude. Pomozte, paní světky. Takhle hajzle, ve kterém mi dluží milion. Postavte se na svoje místo. Pane navrhovateli, já vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 25 tisíc korun. Tady vidíte, pane Sobře, jak je to magor. Ubližuješ mě. Postavte se také. Uděluji vám pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun. Oba se posaďte. Postavte se okamžitě. Postavte se. Postavte se. Já vám uděluji pořádkovou pokutu oběma ve výši 10 tisíc korun. Pokud se to bude opakovat, to jednání odročím a vás nechám vyvést. Takže postavte se, paní odpůrkyně, já vám uděluji pořádkovou pokutu opět ve výši 10 tisíc korun. Posaďte se. Jsi s takovouhle podrážinou p***u, jako seš ty. Postavte se, uděluji vám pořádkovou pokutu ve výši 20 tisíc korun. Posaďte se. Ale to nevím, že ty jsi ani
klackem nedotkne. Máš péro v ruce častěji než nůžky. Paní navrhovatelko, postavte se, uděluji vám další pořádkovou pokutu ve výši 20 000 korun. Posaďte se. Pane svědku, zůstaňte stát. Uděluji vám všem 20 000 pořádkovou pokutu. Všem čtyřem. Posaďte se okamžitě. Váš výslech skončil, posaďte se také. Tak který se prostě nedali prodávat ani. Dobrá, klid, postavte se. Pane odpůrce, já jsem vás varoval. Uděluji vám pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Posaďte se. Takže vy nepřestanete. Ne, ty seš kráva. Ty seš kráva. Výborně. Takže zůstaňte stát, obě dvě. Já vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun. Posaďte se a vy se také posaďte. Okamžitě. Uklidněte se na chvilku. Pane svědku, já jsem vás varoval. Takže já vám v tuto chvíli uděluji pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Jste v soudní síni. Takže se postavte okamžitě, pane navrhovateli. A já vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Ano? A. Uděluji vám oběma pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun. Začněte se chovat slušně. Jste děkuji. V soudní síni. Tak tyhle výrazy už nechci vidět. Všechno. Já vám uděluji pořádkovou pokutu. Prosím, klid. Ve výši 10 000 korun. Posaďte se. Uděluji vám pořádkovou pokutu ve výši 10 000 korun. Posaďte se. Výborně. Takže postavte se, pane odpůrce, pane navrhovateli. A teď vám udělím všem třem pořádkovou pokutu ve výši 10 000 korun. Včetně vás, paní svědkyně. Protože seš blbá, ty seš kok... Já jsem vás varoval, pane navrhovateli. Takže vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Ano? Já jsem vás opravdu varoval. Uděluji vám pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Tak my tady budeme posakovat. Uděluji vám pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun. Samozřejmě. Už to leze z něj, jo? Takže vám uděluji oběma pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun. Jestli nepřestanete, nechám vás vyvést. Paní odpůrkyně, já vám uděluji další pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun. Posaďte se. Já vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Když jsem vás napomínal, paní navrhovatelko, já vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Postavte se oba dva. A já vám oběma uděluji pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun. Ano, začněte se opravdu chovat slušně. Takže vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Ano? Zůstaňte stát. Já vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 10 000 korun za napadení svědka. Drž hubu, nebo ti jednu vlepím. Výborně. Takže uděluji vám pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun. Já jsem vás varoval. Abych zase nedostal pokutu, pane právní zástupce, mě to je úplně, kolik tam bylo kytek. No výborně, takže jste si pro ní přišel sám. Já vám uděluji další pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun. Takže vám uděluji do třetice pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun. Bohatá nadílka, že? Takže se laskavě uklidněte. Pokračujte, ano. Paní. Tady mi to je, pane soudce. Ano, výborně, takže asi vám uděluji čtvrtou pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun a nechám vás vyvést. V tuto chvíli vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun. Pokud budete takto pokračovat, pokuty budou také pokračovat. Za toto vaše chování a za ta vulgární slova vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun. Uděluji vám pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Ale pane soudce, tady... Já vám uděluji další pořádkovou pokutu. Ve výši... Pravidem. Uklidněte se také. Pardon. Ve výši 5000 korun. Chovejte se slušně. Podě, a já vás opět zastavím, já jsem vás upozornil na určité věci, takže vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Volte slova. Já jsem vám řekl, že chápu, že jste ve složité situaci. Budete v ještě složitější situaci, protože vám uděluji třetí pořádkovou pokutu a tentokrát ve výši 10 000 korun. Posaďte se. Já vám tímto uděluji pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun.
Pane navrhovateli, já vám uděluji další pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Posaďte se. Protože on do není žádnej vedoucí kur... Výborně. Takže postavte se pořádně, prosím, protože teď vám uděluji pořádkovou pokutu. Za co? Mám vám to připomenout? Za ta dvě hrubá slova. Pořádkovou pokutu ve výši 3 000 korun. Ano? Já vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Posaďte se. K***e to. Tak se postavte znovu. A já vám uděluji opět pořádkovou pokutu a opět ve výši 5 000 korun. Posaďte se. To není pravda. Uděluji vám pořádkovou pokutu ve výši 2 500 korun. Protože nejste tak atraktivní jako paní navrhovatelka. Co si to k ní dovoluješ? Já jen konstatuji pravdu. Moment. Uklidněte se. Klid. Zůstaňte stát. Vy jste v tuto chvíli tykala panu právnímu zástupci. Takže bez jakéhokoliv varování vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 2 500 korun. Pokud se to bude opakovat, budou se opakovat i ty pokuty a nechám vás vyvést ze soudní síně. Ty jedna co? Nechte se okamžitě posadit! Ty to dovoluješ! Posaďte se! Piju snad! Holky, nechce se! Já vás chci obě dvě. Ty se do toho vůbec nechlejte, starou. Sedněte si! Nech... pokoj! Nechybe! Ty jsi skončila, ty čůzo! Nebuď já taková! Já tě vytáhla z té škarpy! Nebuď taková! Nechte se okamžitě posadit, pane právní zástupce! Nechybej! Jsou chybně někde! Miláčku, stáň! Tak, vám za tento výstup, paní navrhovatelko, uděluji pořádkovou pokutu ve výši 50 000 korun. Vám, paní svědkyně, za ty poznámky během cesty na lavici uděluji pořádkovou pokutu ve výši 10 000 korun. Můžete se posadit. Vyhrožování u soudu, to je dosti závažný čin, takže já vám prozatím uděluji pořádkovou pokutu ve výši 10 000 korun. Přestaňte vyhrožovat panu svědkovi a chovejte se slušně. Zničil jsi mi všech A ty taky. Výborně. Takže se postavte. Vidím, že máte dobrou náladu, usmíváte se. Máte proč? Protože v tuto chvíli vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 20 000 korun. Vy prostě nepřestanete. Já vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Uklidněte se, prosím. A posaďte se. Takže přichází chvíle, kdy jsem nucen vám udělit pořádkovou pokutu ve výši 3 000 korun. Já vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Pánové, postavte se oba dva, pane svědku i pane navrhovateli. Já vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Pokud nepřestanete, budeme pokračovat bez vás, je vám to jasné?